Dobrý den, já vám velice děkuji za to, že jste mě pozvali. Děkuji vám také. Děkuji Ekumenické akademii za pozvání a musím se omluvit. Zřejmě byste podle mého jména očekávali, že budu hovořit česky. Bohužel tomu tak není. Můj tatínek mě toho tolik nenaučil česky, ale díky tlumočení jistě spolu budeme moci komunikovat. Pusťme se rovnou do TTIP. Pokud si budete přát, přerušte mě, nebo pokud budu hovořit příliš rychle, dejte mi vědět, nebo pokud budu říkat něco, co už víte, slyšel jsem, že je to již po čtvrté, kdy se setkáváte nad tématem TTIP tady v Praze. Budu nejprve hovořit o základních věcech ohledně TTIP a pak se budu věnovat pracovním a sociálním dopadům. Nejprve chci jenom vysvětlit, o čem tady hovoříme. Je to transatlantické obchodní a investiční partnerství, někteří tomu říkají TAFTA, je to totéž. Evropská komise ovšem oficiálně tomu říká TTIP. Stručně řečeno, hlavní sdělení a hlavní obavy jsou ta, že je to ohrožení demokracie jako takové, ohrožení práv pracujících, občanů, lidských bytostí a také ohrožení naší schopnosti chránit naše životy a životní prostředí. A také je to ohrožení lidských práv a udržitelného vývoje mimo Evropskou unii a mimo USA. V zásadě z toho jednoho důvodu, že když vznikne hospodářský blok dvou největších ekonomik, který se rozhodne, že vybuduje společně velký trh a explicitně zamíří na stanovení globálních standardů, tak to samozřejmě bude platit i na zbývající části světa a bude to mít na ně velice konkrétní dopady na ty ostatní země. K tomu se ještě vrátíme. V rámci TTIP, Evropská unie a USA, ty bohatší země, chtějí stanovit obchodní a investiční pravidla, která se již předtím snažila k VTO v rozvojových zemích zamezit. Oni se o to snažili už v rozvojových zemích. Světová obchodní organizace to zamítla a oni se nyní tyto dva bloky rozhodli dojednat tento velký trh, který potom automaticky se svými pravidly začne platit i pro ostatní světové země. Jaká je tedy mechanika TTIP a jak vzniknou ty dopady velice rychle? Vidíme tady tři hlavní mechanismy, které jsou hrozbou. Nejzákladnější z nich je ta myšlenka, že když vytvoříte velký trh, takový gigantický trh, bych spíše řekl, 800 milionů spotřebitelů s volným obchodem, co to bude znamenat? Bude to znamenat, že to bude snadnější, levnější pro hranice a služby překračovat hranice. Společnosti se budou moci rozhodovat, kde chtějí vyrábět a budou si volit zemi s levnější pracovní silou, s nižšími daněmi a se slabšími pravidly a pro ochranu životního prostředí. To je tedy krok kupředu, ovšem směrem k deregulované globalizaci. Tato deregulovaná globalizace v roce 2008 způsobila světovou krizi a dodnes nás stála tisíce životů i v evropských zemích a mimo evropských zemích. V roce 2013 v Bangladeši tisíce dělníků zemřeli, protože vyráběli v nepříznivých podmínkách oblečení pro Evropskou unii. Je to tedy velký trh a když
nebudou platit žádná další pravidla, jenom volný obchod, tak co vznikne? Vznikne skutečně závod směrem ke dnu. Všechny země budou soutěžit o investice a budou nabízet nejlevnější pracovní sílu, nejnižší daně a nejnižší ochranu životního prostředí. A i když nesníží vlastní normy, tak na ně bude vyvíjen velký tlak, aby je nezvyšovali. Já nevím, jak je to tady v České republice, ale je to to, co slyšíme od belgických politiků stále. Nemůžeme zvyšovat platy, nemůžeme dávat lepší práva pracovníkům, nebyli bychom konkurenceschopní, musíme konkurovat Německu, Nizozemsku a různým jiným zemím, protože žijeme v konkurenčním prostředí se svobodným obchodem a svobodný obchod máme už v Evropské unii. Takže my jim na to říkáme, pokud chcete tento velký trh, aby byl pozitivním prostředím pro dělníky a pro lidi, pro občany, tak musíte mít minimální společná pravidla, pracovní právo, standardy pro životní prostředí a tak dále. Já neříkám, že celý ten trh by měl být mít belgické platy, ale přinejmenším nějaké základní práva, jako zákaz otrocké práce, dětské práce, svobodu sdružování, kolektivního vyjednávání a sdružování a kolektivní vyjednávání, to je nesmírně důležité, protože to v USA je napadáno každý den. K tomu se také ještě dostanu. A to je tedy číslo jedna. Číslo dva, TTIP by zavedl mechanismus, kterému se říká ISDS, je to takzvaná arbitrážní doložka o řešení sporů mezi státem a společnostmi. To znamená, že by například američtí investoři žalovali u arbitrážního soudu evropskou vládu. A pokud ty státy, ty vlády evropské se rozhodnou pro ochranu veřejných zájmů a mělo by to nějaký dopad na zisky těchto společností. Konkrétní příklad dám. Takový arbitrážní soud byl využit v řadě smluv u korporací jako Philip Morris, který žaloval Austrálii kvůli kouření, Vattenfall, švédská společnost, žalovala Německo za rozhodnutí chránit vodu před odpadními látkami a také odstavit jaderné elektrárny a francouzská Veolia se rozhodla žalovat Egypt, který rozhodl zvýšit základní mzdu. A k tomu se také ještě dostaneme. No a třetí obava je taková, že je to harmonizace. Harmonizace, sjednocení v rámci TTIP. Pokud si přečtete ten mandát, to splnomocnění, které dala naše vláda, každá Evropské komisi, tak zjistíte, že základní myšlenkou je, že jakékoliv rozdíly, které existují mezi nařízeními a pravidly, která máme v Evropské unii a těmi, která platí v USA, jsou vnímána jako překážka obchodu a je třeba se jich zbavit, je třeba harmonizovat pravidla a standardy, ta stávající i ty budoucí, tak, aby obchod mohl probíhat snadněji. A když víte, jaké se liší předpisy v USA a v Evropské unii v současné době, tak to vidíte, že je to opravdu obava, že ta harmonizace je nežádoucí. Například chemické látky v kosmetických výrobcích v USA je 1328, promiňte, v Evropské unii 1328 nebezpečných chemikálí zakázaných a v USA jich je 11. Takže pokud to chcete harmonizovat, tak s velkou pravděpodobností ta ochrana evropského spotřebitele nebude stejná a nebude se v budoucnu ještě zlepšovat, zpřísňovat. Dále potravinová soběstačnost nebo suverenita. V Evropské unii máme systém, za jehož pomoci monitorujeme dodavatelsko-odběratelský řetězec, aby bylo všechno bezpečné, nejenom pro spotřebitele, ale i pro farmáře, zemědělce. V USA například máchají na konci toho řetězce kuřata v chloru. Je to méně bezpečné, ale je to lacinější.
Takže pokud budeme importovat taková kuřata do Evropy, tak to bude konec našich zemědělců. Oni budou muset konkurovat levnějšímu, méně zdravému masu importovanému. A to je jeden příklad z řady možných postupů, které by vedly k problémům a ohrozily veřejné zdraví. A pak bych chtěl ještě tři taková obecná varování zmínit. Samozřejmě tady je zapotřebí hlubší analýza potom. První z nich, já pracuji pro organizaci, která nemá žádné politické zabarvení. My jsme přesvědčeni hluboce o tom, že ty obavy v souvislosti s TTIP jsou bez ohledu na to, zdali jsou pravicové nebo levicové. To je prostě obava, která nezáleží na straně. Nickosti. Vás může znepokojovat demokratický systém, jeho kapacita, jeho schopnost ochránit lidi, kteří volí politiky a lidská práva v zásadě. My jsme zjistili, že TTIP by měl konkrétní dopady na tato základní lidská práva, včetně rovnosti před zákonem, práva na práci, práva na spravedlivou odměnu za práci, na důstojnost, zdraví, výživu a také na vyjádření vůle lidu prostřednictvím vlád. To je obsaženo v obecné deklaraci lidských práv a toto by bylo dotčeno různým způsobem. A k tomu já se vyjádřím. A další obecná poznámka je ta, že já přicházím ze zastřešující organizace, zastřešuje zhruba 80 organizací odborů, neziskovek a nejsem to jenom já nebo naše organizace, kdo se vyjadřuje k těmto věcem v Belgii. Jsme tento měsíc měli společné prohlášení na národní úrovni. Všechny odbory, spotřebitelské organizace, neziskovky, zdravotní pojišťovny, to jsou společnosti, jejich šloga, vidíte na tom obrázku. Toto vyjádření mělo mediální odezvu a velký dopad, protože to jsou velmi rozmanité organizace, které se spojily v tomto prohlášení. A na evropské úrovni existuje více než 450 organizací, které se sdružily do kampaně Stop TTIP. A v zásadě ty dvě koalice, které tu vidíte, žádají o zastavení jednání o TTIP a o to, aby byla odmítnuta ratifikace CETA. CETA je další transatlantická smlouva, která byla projednána s Kanadou. Je to komplexní hospodářská a obchodní dohoda s Kanadou. Je ještě to konkrétně a naléhavější ohrožení evropské demokracie, tato CETA, protože je téměř 2000 stran dlouhá a je na webu od září 2014. A zatím jsme neviděli žádnou veřejnou debatu k této dohodě. Naše vlády jsou ochotny ji podepsat do konce roku 2015, a my slyšíme od Evropské komise, že už to bylo dojednáno, je to hotové, berte nebo nechte být. Takže my říkáme, my to chceme nechat být, my to nechceme. Takže 450 organizací se sdružilo ve Stop TTIP a Stop CETA. Je to občanská iniciativa, podepsalo ji v Evropě téměř 2 miliony lidí. A minimální počet v každé zemi musí být ve 13 zemích dosažen a byl dosažen v těch 13 zemích a Česká republika je jednou ze 13 zemí, které dosáhly kvora a já vám k tomu gratuluji.
Jak tedy vidíte, stává se to skutečně široce vnímanou obavou, vnímají to evropští občané, občanská společnost, nejsou to jenom odbory, spotřebitelé, neziskovky, ale i malé a střední podniky a jejich sdružení, skupiny zemědělců. I všichni tito jsou TTIP čím dál tím více znepokojeni. Dále bych chtěl zdůraznit, že alespoň moje organizace a většina těch organizací, které spolupracují v tom boji proti TTIP, nejsou protiamerické. My vlastně jsme proti podobným dohodám mezi EU, Střední Amerikou, Kolumbií, Vietnamem, Marokem, Čínou, Kanadou, je jich spousta. A jsme proti ním, protože vzbuzují velké obavy z hlediska hmotného práva, z hlediska dopadu na sociální oblast, ekonomickou oblast. A jsou tady určité závěry, které vlastně jsme získali z těch předešlých dohod, které už byly zavedeny a implementovány. Čili není to o Američanech, je to o té ideologii toho zcela volného obchodu. Například bychom nebyli proti dohodě, která by bojovala například proti neplacení daní, která by jejím zájmem by byla ochrana sociálního zabezpečení a tak dále, ale to bohužel není ten případ. O tom TTIP nediskutuje. Zase my nejsme proti obchodu. Obchod mezi EU a USA představuje 2 miliardy euro denně. 2 miliardy euro, čili nemá smysl bojovat proti tomu. To je věc, která se už děje i bez dohody TTIP. Čili i bez TTIP EU a USA tvoří ty dva největší obchodní bloky ve světě a myslíme si, že určitá forma obchodu je nutná pro udržitelný rozvoj za určitých podmínek, ale těmto podmínkám CETA ani TTIP nevyhovují. A proto jsme proti nim. Samozřejmě my nejsme protekcionisté, jestliže se podíváte na historii ekonomie, historii hospodářství, ani protekcionismu, ani volný obchod nebyl úspěšný, pokud jde o rozvoj, jestliže se implementoval slepě, pokud se podíváte na zkušenosti z americké historie, země, které jsou úspěšné nebo byly úspěšné, používaly mix otevírání a zavírání určitých sektorů, určitých trhů v závislosti na vývoji toho průmyslu. To začalo už v koloniální době, kdy ta mateřská země importovala suroviny z kolonií v co nejvyšší míře a exportovala výsledky té práce. Takže vlastně tam byla kombinace zisku jak v těch bohatých zemích, tak v koloniích. Tento vztah vlastně se v něm následuje i dnes v rámci těch obchodních dohod, čože cílem je otevřít trh pro spravedlivou konkurenci, ale co je spravedlivé v těch vysoce rozvinutých zemích, jestliže oni nutí konkurenci těm rozvojovým zemím v situaci, kdy tyto země nejsou skutečně schopné konkurovat na tom světovém trhu. Jednou z hlavních kritik v historii bylo, že americký ministr financí v roce 1791 Alexander Hamilton říkal, že země by měla být schopna chránit průmysl od mezinárodní konkurence, dokud nebude sama dosti konkurenceschopná, čili Amerika by měla takto chránit svůj průmysl. Friedrich List
používal stejný argument, aby vlastně se chránil německý průmysl proti britskému v 19. století. Takže je to o vlastně harmonizaci, nastavení těch parametrů a podmínek. Není to o tom mít sterilní ideologickou debatu mezi těmi, kteří zastávají volný obchod, a těmi, kteří jsou spíše protekcionističtí. Čili proč bychom měli potřebovat TTIP? Jestliže budete naslouchat Evropské komise, tak oni říkají, že ten hlavní důvod je růst a vytváření pracovních příležitostí. Když nasloucháte tomu, co říká Evropská unie, tak Evropská komise, tak oni říkají, že vše, co dělají, je v zájmu růstu a pracovních příležitostí. Takže je zřejmé, že oni říkají, že TTIP přinese růst a pracovní příležitosti. Jaký růst tedy? Tady jsou tři hlavní dopady, které Evropská komise neustále cituje, prezentuje. Toto jsou čísla o zvyšujícím se růstu do roku 2027, čili za 10 let implementace TTIP. A ten nejoptimističtější scénář říká, že se bude jednat o růst o 0,49% za těch 10 let v celé Evropě. To není až tolik. A když říkám, že se jedná o ten nejambicioznější scénář, tak to znamená, že aby dostali toto číslo, tak vycházeli z předpokladu, že 25% netarifních bariér bude sníženo. Co to znamená? To znamená, že 25% amerických a evropských předpisů bude harmonizováno, abychom dostali tento růst 0,49%. A to je pouhý odhad. A je to ten nejoptimističtější dohad, protože říkáte, že vidíte, že ty další studie obsahují nižší čísla. Čili je to opravdu zvláštní, je to až směšné, že ten hlavní argument, který používají, a vlastně tato čísla používají méně a méně, je toto celkem nízké číslo růstu. Také se můžeme bavit o metodologických slabých stránkách těchto studií, které zpracoval Jeronim Capaldo. Můžeme se později pobavit o detailech, ale komise vždycky říká, že všechny studie dosahují stejných závěrů. Tyto tři studie skutečně došly ke stejným závěrům, protože vycházejí ze stejného ekonomického modelu, který vyvinula Světová banka. Samozřejmě každý model má svoje slabé stránky, ale jednou z nich je, že základním předpokladem této studie je plná zaměstnanost. Čili tou výchozí hypotézou je, že bude nulová v Evropě, že bude nulová nezaměstnanost, a to i jak před, tak i po zavedení TTIP, což skutečně neodpovídá realitě. A to není závěr, to je pouze východisko, to je předpoklad. A na základě toho předpokladu došli k tomu číslo 0,49% a na základě toho pak došli k tomu, že se budou vytvářet pracovní příležitosti. Protože růst vždy znamená vytváření pracovních příležitostí. To tedy říká komise. Jeronim Capaldo opět vydal poslední studii o dopadech TTIP, která vychází z jiného ekonomického modelu. Tento model vyvinula Organizace spojených národů a předpokládá, že Evropa přijde o 600 tisíc pracovních míst v důsledku TTIP. Takže bohužel tato studie neobsahuje detaily ohledně všech evropských zemí, soustředí se pouze na velké západoevropské země. Vidíte, že Belgie je v jedné skupině, Česká republika v jiné skupině, ale
co se týče celé skupiny jižních a východních evropských zemí, tak je tam 90 tisíc pracovních míst, o které tyto země přijdou, a dále asi 165 euro, o které přijde každý zaměstnanec do roku 2025. Stejně jako jiné studie dopadu, musíme k tomu přistupovat s opatrností, protože to není skutečný obraz budoucnosti, jsou to jenom odhady, nicméně nám to alespoň umožňuje získat určitou perspektivu, pokud jde o ty optimistické i skromnější předpoklady těch dopadů. A ohledně toho, zda dojde k ziskům nebo ztrátám. A další věc, která může být užitečná, je podívat se na ty předchozí obchodní dohody. Tady toto je například NAFTA, to je severoamerická dohoda mezi Kanadou, Spojenými státy a Mexikem. Tady tato studie ukazuje, že v letech 1993 až 2002 došlo k určitým dalším exportům a to vedlo k vytvoření 800 tisíc pracovních míst. Nicméně ta konkurence, co se týče importu z Mexika a Kanady, zejména vlastně vedla ke zrušení 1,6 milionu pracovních míst. Takže ten dopad, jak říká ta studie, je minus 800 tisíc míst. Čili ve Spojených státech je právě teď se vede debata o těch dopadech dohody NAFTA a samozřejmě všichni, každý expert má svá vlastní čísla. Ale jestliže se podíváte na to, jak vypadá americká ekonomika, americké hospodářství, tak tady tato čísla se zdají být celkem správná. Čili to byla Amerika, teď Mexiko. Další studie říká, že v NAFTA stala Mexiko živobytí 4,9 milionů malých farmářů, protože oni konkurovali velkým farmářům ze Spojených států. Ta čísla ještě uvidíme, uvidíme, jak tyto farmy jsou veliké. A kromě toho Mexiko, lidé v Mexiku získali 3 miliony sezónních pracovních příležitostí v tom zemědělství. A to tedy znamená 3 miliony pracovních míst z nižší úrovni života a to teda je důsledek toho agribiznesu, toho zemědělského biznesu. Další dva příklady, ale jich samozřejmě více. Světová organizace, obchodní organizace, pokud jde o liberalizaci obchodu na globální úrovni, jedná vlastně od 50. let, byla vlastně ta obecná dohoda o tarifech a probíhala jednotlivá kola tohoto jednání. Ta poslední kolo probíhalo v 90. letech a nazývalo se Urugvajské kolo. A tady z toho vzešla dohoda Světové obchodní organizaci o světové liberalizaci obchodu. Joseph Stiglitz, který dostal Nobelovu cenu za ekonomiku, odhazuje, že Afrika ztratila 1,2 miliardy dolarů ročně, nebo ztrácí na základě tohoto urugvajského kola. Jedná se tedy o subsaharskou Afriku. Čili pokud chcete přijít s nějakým novým programem liberalizace a obchodu, musíte nejdříve řešit toto. Toto potřebujeme napravit, protože nás to stojí. Pracovní příležitosti, tržby pro ekonomiku. A namísto, aby Spojené státy tomuto naslouchali, tak vlastně začali vyjednávat TTIP. A
A další věc, kterou hodnotil, je, že obchodní pravidla VTO stojí ty rozvojové země třikrát více než ta rozvojová pomoc, kterou dostávají od bohatších zemí. Já přicházím z neziskovky, která se zabývá rozvojovou spoluprací a musím říci, že od to rozpočtování, politiku, pomoc prostě ztrácíme zájem, protože to není už přínosné. A další věc, kterou chci zmínit, je dohoda mezi Evropskou unií a Tuniskem. V Tunisku se v roce 2011 konalo setkání světového fóra, které projednávalo obsažné smlouvy mezi EU a Tuniskem o hospodářské spolupráci s Tuniskem, Marokem, Egyptem jako takový dárek po arabském jaru. To je prostě půjčka, podaná ruka. Jsou to smlouvy, které byly velice pokročilé, ty nejlepší, které Evropská unie mohla dojednat před TTIP, a tam vedoucí činitel nejsilnějších odborů UGTT nám sdělil, že od roku 1998 do roku 2010 už Tunisko progresivně nebo výrazně odstranilo tarify, které platily pro evropské dovozy, a během tohoto období 130 tisíc společností, čili 1/3 celé tuniské ekonomiky, prostě zavřela své provozy. Nezaměstnanost vzrostla na 18%, v některých oblastech až na 50%, a zvýšená konkurence evropských dovozů byla tou příčinou. A asociační dohoda podepsaná diktátorem Benem Ali proti vůli zaměstnavatelů a pracovníků v té době prostě nemůže pokračovat ve svém škodlivém působení a musíme ji projednat ještě jednou, než budeme pokračovat dopadové studie. To je obtížné, izolovat jedinou smlouvu a vysvětlovat na ní ty zisky a ztráty celospolečenské i hypotetické skutečnosti, takže nebo možnosti, ono je to těžké, když to máme hodnotit, ale v těchto případech vidíme jasně, že ty přísliby, které byly dány, když se smlouva projednávala, že budou růst pracovní místa a bude zachráněna ekonomika země, tyto sliby prostě nebyly naplněny. A můžeme tedy nakonec prohlásit, že to, co očekáváme, ty přínosy, je nečetné, nevýznamné a že také přináší tyto smlouvy významná rizika. Jaká rizika? Toto je mimochodem Jean-Luc Demarty, je to ředitel generálního ředitelství pro obchod v Evropské komisi, je tedy zástupcem Evropy při jednání TTIP. A já jsem měl tu možnost s ním před 2 týdny mluvit. On se trošku rozčílil, protože lidem říkal lži a byli tam další lidé, včetně mě na tom panelu, kteří ho obvinili ze lži, a proto se rozčílil. On říkal, že musíme přestat si myslet, že budujeme velký transatlantický vnitřní trh, že prostě dojednáváme jenom nějaké technické standardy. Říkal, že to není takový problém. A potom profesor Pierre de French, který
v zásadě byl ve stejné pozici před 10 lety. Byl to rovněž ředitel, tedy generálního ředitelství pro obchod. Je to akademik, mu řekl, že Karl de Gucht, který byl komisařem pro obchod, říkal, že budujeme vnitřní trh na transatlantické úrovni, takže to byl takový rozpor. A já jsem povstal a říkal jsem, členské státy vám dali mandát a na prvním řádku je psáno, že cílem je zvýšit, cílem je realizovat potenciál, neohraničený potenciál a transatlantický trh. A chtěl jsem tedy předložit dokument Evropské komise, dokument, který se nazývá 10 mýtů o TTIP, oddělme fakta od výmyslů. A já vám teď předložím některá ta fakta. Nebudu je procházet všechna, nemusíte se bát. A projdu jenom některá z nich. Toto jsou tedy mýty v růžovém, to je to, co říkáme my, neziskovky, odbory a tak dále. A pak fakta. Já tedy porovnám ta fakta s tím, co je v textu a v tom mandátu. A to je důležité, protože to bude právně závazný text. Je to smlouva, každé slovo je důležité, každé prohlášení, že chráníme práva pracujících nebo chráníme veřejné služby a tak dále, jsou bezobsažná, nic neznamenají, když máme právně závazný obsah smlouvy proti nim. Dopad na pracující a na životní prostředí. My tvrdíme mýty, že TTIP bude soutěž směrem ke dnu a omezí životní prostředí a právo lidí na práci. Komise chce kapitolu na péči, nebo péči o udržitelné životní prostředí. A toto je mandát, který mají k vyjednávání. A podívejte se na ta slova. Podpořit prosazování mezinárodně uznatelných soutěží a tak dále. To jsou velmi silná slova. A toto je usnesení, které odhlasoval Evropský parlament při zahájení jednání o TTIP. A znovu. Kapitola o trvalém rozvoji by měla vycházet ze zkušeností předchozích obchodních smluv Evropské unie, měly by prosazovat standardy, neměly by znamenat zhoršení standardů ochrany životního prostředí, čili žádné zvýšení. A co to znamená, když se na to podíváme? To znamená, že v TTIP, pokud bude dohoda uzavřena, budeme mít tutéž kapitolu o udržitelném rozvoji jako ve všech předchozích smlouvách, třeba EU s Peru nebo s jinými zeměmi, se středoamerickými. K tomu se ovšem dostaneme. A co to tedy znamená? Tato kapitola vlastně potvrzuje to, co je pro nás nejobtížnější součástí těch smluv. Ona vytváří hierarchii určitou a ten obchod klade nad lidská práva, nad rozvoj, nad životní prostředí. Prostě nade vším stojí obchod. A proč? Velice konkrétně je to proto, že v dohodě je
jsou vymahatelná obchodní pravidla, snížení tarifů, posílení spolupráce a ta pravidla jsou chráněna mechanismem řešení sporů mezi jednotlivými státy. Kdyby TTIP začala platit zítra a Evropská unie se rozhodla zvýšit své tarify na hovězí z nějakého důvodu, pak USA může žalovat Evropskou unii a u soudu a budou uplatněny takové sankce, že si to Evropská unie už příště nedovolí. A pak jsou tady pravidla na ochranu investic. Investice jsou chráněny ještě silnějším mechanismem, než je ta arbitrážní doložka ISDS, o které jsme hovořili. Takže znovu, pokud zítra Česká republika zvýší minimální mzdu, pak americká společnost ji může zažalovat a získá za to určitou finanční sankci od České republiky. Je to tedy silně vymahatelné. A pak je tady kapitola o trvalém rozvoji, zprávy dělníků, standardy životního prostředí a vším tím, co si všichni přejeme. Ovšem, s tím můžeme dělat jednu jedinou věc. Můžeme se scházet s komisí, můžeme vyslat odboráře, aby sepsali zprávy, ale to je tak všechno. Žádné sankce. Je to nevymahatelné, je to k ničemu. Když hovoříme o tomto s Evropskou komisí, tak nám na to často říkají ty pracovní normy a životní prostředí. Tam my k tomu chceme všemu přistupovat na základě dialogu. A já jim pokaždé říkám, proč tedy nevyhodíte z té dohody ISDS, arbitrážní doložku, a nedáte tam ten dialog místo toho. No, vidíme to ve smlouvách každý den, ta arbitrážní doložka se čas od času využije, ne po každé, ale čas od času, mezistátně využívána ještě méně, ale platí, takže můžeme hrozit jejím použitím a ono to pomáhá, když do jiné země přijedete a pohrozíte arbitrážní doložkou, tak vás budou brát vážně. A pokud nemáte žádné sankce v rukávu, tak vám na to řeknou, no ano, určitě, spolehněte se, ano. A veškeré tyto diplomatické sliby. Takže ten rozdíl v té vymahatelnosti je to, co vytváří tu hierarchii, kdy ty obchodní zájmy jsou nahoře. A je to úplně opačná hierarchie, než jakou bychom potřebovali, abychom vytvořili něco, čemu ekonomové říkají volné hřiště, čili konkurence založená na nejlepší infrastruktuře, nejlepším výrobku, nejkvalifikovanější práci. Ale tato hierarchie znamená, že se vytvoří velký trh, kde lidé dostanou menší mzdy než například v Rumunsku, kde Amerika neratifikovala ani základní dohodu o kolektivním vyjednávání, čili opět to bude se šup dolů. Budeme soutěžit o nejlevnější zaměstnance. Nebude žádný smysluplný sociální progres, protože se budou snižovat životní standardy zaměstnanců a jejich lidská práva a v tomto směru tedy nebudeme konkurenceschopní. A proto jsme docela silně proti dalším obchodním dohodám, například toto je dohoda Evropské unie s Kolumbií a Peru, ale totéž vlastně platí, nebo je dohoda se Střední Amerikou. A tady v té dohodě je tento text, který říká, že je to kapitola o udržitelném rozvoji a říká, že tato hlava není předmětem hlavy 12, řešení sporů. To znamená, že tady ten velký mechanismus řešení sporů se explicitně netýká té kapitoly o udržitelném rozvoji.
Čili je to napsáno tady v té dohodě, výslovně je to tam napsáno. Říká se, toto je pěkné, ale k ničemu, nelze to využít. Spojené státy mají takový to přístup k pracovním právům založený na těch sankcích. Jsou určité věci, v nichž se od nich můžeme učit a importovat určité dobré praktiky pocházející od nich. Ale co dělají Spojené státy, je, že mají kapitolu o pracovních právech ve svých obchodních dohodách, mají i sankce, ale ta pracovní práva, které jsou v těchto kapitolách, jsou mnohem slabší než ta, která máme v Evropě. Takže v Evropě máme dlouhý seznam všech možných práv, které jsou pěkné, ale neužitečné. Oni mají mnohem kratší seznam, ale poměrně nevymahatelný. Či není žádný náznak, že Evropská unie by chtěla jít tímto směrem v rámci TTIP. Máme i dokonce informace, že v rámci vyjednávání CETA s Kanadou Kanada požádala o tento druh vymahatelných lidských pracovních práv, respektive o takovou kapitolu, ale Evropská komise odmítla. Čili vlastně není důvod, proč bychom si měli myslet, že v rámci TTIP by to mělo být jiné, ale zatím se o tom nehnalo. Spojené státy neratifikovaly ani 8 hlavních konvencí nebo úmluv ohledně pracovních práv v rámci Mezinárodní organizace práce. Věříme, že vlastně toto, že podmínkou, než začne jakékoliv jednání, by mělo být, že se hovoří o těch pravech. V mandátu se říká, že by měly být nastaveny globální standardy v rámci TTIP, ale co znamená nastavit globální standardy? Jestliže se podíváme na oblast pracovních práv, tak tyto standardy už existují a to jsou to úmluvy v rámci Mezinárodní organizace práce a ty platí pro všechny, pro zaměstnance, pro zaměstnavatele na celém světě a jednotlivé země by je měly přijmout, ale tady Spojené státy a Evropská unie si to nepřejí, čili nastavování globálních standardů znamená zbavit se těch standardů, které už existují. A to tedy pro nás nevypadá dobře. A i kdybyste měli sankce, které existují už v té americké dohodě, stále potřebujete určitou politickou vůli k tomu, aby se využívaly. Budete potřebovat politickou vůli k tomu, aby se využívaly. Například Spojené státy nevždy využívaly tyto sankce donedávna, ale v roce 2014 po 6 letech tlaku ze strany odborových organizací z Guatemaly a Spojených států. Spojené státy poprvé pohrozily Guatemale a vlastně učinili určité kroky k tomu, aby dosáhli určitých sankcí z důvodu porušení pracovních práv v Guatemale. Jednou z odpovědí na to je, že bychom mohli být mechanismus založený na sankcích, který by byl přímo vykonatelný odbory, což je něco, co usiloval už Evropský parlament ve své rezoluci z roku 2010, ale co nebylo nikdy implementováno. A samozřejmě tady je spousta dalších věcí, které bychom mohli dělat mimo rámec TTIP. Například jedná se o globalizaci. Tak, abychom vlastně sloužili těm lidským právům a pracovním právům spíše než naopak. My máme určité konkrétní návrhy v této oblasti.
Já jsem se dostal teprve k tomu druhému aspektu, ale rád bych se věnoval chvíli tomu ustanovení o ISDS, protože je to ten nejčastěji napadaná záležitost, TTIP. To vlastně dává možnost americkým společnostem žalovat evropské vlády podle vlastního uvážení, a to, co Evropská komise říká, že je fakt, že to vlastně zpřísní existující systém řešení těchto sporů. Takovéto doložky už existují v různých dohodách, ale my vidíme, jak to fungovalo. Tady vlastně například francouzská společnost žaluje Egypt kvůli minimálním mzdám, Philip Morris žaluje Austrálii a Uruguay kvůli cigaretám, Vattenfall žaluje Německo kvůli jaderné energetice a ochraně řek. To jsou všechno příklady, o nichž často slyšíme a které ještě nebyly vyřešeny, kdy ještě neznáme výsledek, s výjimkou toho prvního případu Vattenfall proti Německu, kde Německo muselo zmírnit své environmentální standardy, protože byly žalováni o 4 miliardy euro. Čili toto jsou nevyřešené případy, ale ta arbitrážní doložka už má konkrétní dopady na rozpočty státu. Například Slovenská republika musela zaplatit 24 milionů euro za to, že se rozhodla vlastně zvrátit rozhodnutí o privatizaci systému zdravotního pojištění. Můžeme se ještě podrobněji pobavit o těch případech později. Kanada musela zaplatit 13 milionů dolarů za ochranu zdraví a životního prostředí před toxickými aditivy v palivech. Byli žalováni americkou společností a vlastně ten zákaz musel být zrušen a ještě získali těch 13 milionů dolarů. Mexiko muselo zaplatit 15 milionů dolarů za ochranu zdraví a životního prostředí vůči těžařské společnosti, která nedostala povolení k určitému projektu. Argentina musela zaplatit 400 milionů dolarů za ochranu lidských práv na přístup k vodě. A předpokládám, že to víte, Česká republika musela zaplatit 270 milionů dolarů kvůli regulaci televizního vysílání. Vlastně to byly dva případy, které probíhaly ve stejnou dobu před různými arbitrážními tribunály ve stejném případě, čili dva investoři v rámci stejného projektu, kteří měli stejné problémy s českými zákony a oni napadli stejný český zákon a jeden z nich vyhrál, zatímco druhý prohrál tu žalobu, což ukazuje, jak nespolehlivý tento arbitrážní systém je. Ukazuje to nedostatek konzistentnosti. Či není to jako obvyklý soudní tribunál, kde kdykoliv máte nějaký nový rozsudek, tak se bere v úvahu v dalších případech, v dalších rozsudcích. Tady máte dva paralelní případy, dvě paralelní arbitráže s různými výsledky a rozhodnutí jsou tedy nepředvídatelná, ale jsou závazná a nelze je zvrátit a společnost musí platit stovky dolarů. Česká republika, stovky milionů dolarů. Česká republika je vlastně země v Evropské unii, která byla žalována nejčastěji, byla žalována 26krát a 3 miliardy dolarů vlastně požadovali ti investoři a do dnešní chvíle 460 bylo vyplaceno v rámci těchto různých žalob. Protože už nemám čas, nebudu už hovořit o dalších konkrétních aspektech této arbitráže. Ale
ten systém už vlastně neexistuje mezi Evropskou unií a Spojenými státy, ale 9 zemí z Evropské unie má tyto bilaterální dohody se Spojenými státy. Česká republika je jedna z nich, takže těchto 9 zemí tvoří 8, vlastně tam je z těchto zemí, v těchto zemích je 8% investorů ze Spojených států. Čili vlastně oni říkají, že je potřeba upgradeovat tyto dohody na ten nový model, tak aby všechny země v rámci Evropské unie vlastně se podrobovaly tady tomuto systému řešení sporu. A tedy to znamená, že americké společnosti by je mohly žalovat. Či nemyslím, že by bylo moudré nebo užitečné takovou doložku mít, protože investice už jsou velké mezi Evropskou unií a Spojenými státy, takže si myslím, že to není potřebné a vlastně je to i nebezpečné. Jestliže Česká republika nebo některá jiná z těch 9 zemí nebude s investiční smlouvou spokojená, může udělat to, co Jižní Afrika, prostě ji vypovědět, ukončit. Jižní Afrika se k tomu rozhodla v roce 2012 a už nás nebaví, že nás žalují a už nás nebaví platit soukromým investorům. Vypovíme ty smlouvy a vypověděli jako první z Belgií tuto dohodu. Z nějakého důvodu belgická vláda si neřekla, aha, ty smlouvy, ty dohody jsou problematické, měli bychom je ukončit. No, TTIP ale není jenom žádná nějaká další taková obchodní smlouva z těch 3000. Ona skutečně toho pokrývá příliš mnoho. Většina současných investic probíhala mezi rozvojovými zeměmi a bohatými zeměmi a ty toky investiční byly poměrně nízké, ale mezi těmi největšími hospodářskými bloky na světě investiční smlouvy neexistují, takže TTIP sama by pokrývala tedy objem dvakrát, třikrát větší, ten investiční objem, než všechny ty ostatní smlouvy dohromady. Ten titulek jsem tomu nedal já, ale je to dobrý titulek šíření nemoci namísto hledání léčby nebo léku. Debatuje se o reformě arbitrážní doložky a je jasné, že ani reformovanou ji nechceme. 90% lidí nechce v žádné formě, prostě ji nepotřebujeme. A podrobnosti už ponechám stranou k té arbitrážní doložce, ale asi by bylo dobré, kdybychom se ještě zmínili o tam regulatorním rámci, protože ten je ještě nebezpečnější než arbitrážní doložka. Je už v té regulatorní zbližování, není nic nového, už je v některých dohodách obsažen, ale proč je TTIP tak nebezpečná? Kvůli té globalizaci a harmonizovaným standardům. Komise tvrdí, že evropské standardy nebudou zpochybňovány. TTIP je všechny pojme a zohlední. Ano, doufáme, že to nebude napsáno v textu TTIP, že akceptujeme GMO a chemikálie, které zabíjejí děti a hormony hnané hovězí. To doufáme, že v textu nebude. Ale co v textu bude napsáno, je, že znovu, toto je mandát harmonizace, vzájemné uznávání. My víme, jak různé ty systémy jsou a proto je toto znepokojivé. Ale hlavní věc, kterou chci k tomu říci, je ta, že když se podíváte na text, tak co tam vidíte? Vidíte, že už dnes
Evropská komise má výhradní pravomoci ohledně legislativních iniciativ. Jenom evropské směrnice a nařízení mohou vstoupit v platnost, když je nabídne komise. Parlament jak si novou směrnici sám navrhnout nemůže, což je zvláštní u demokratické instituce. A proto možná občané mají dojem, že Evropa více chrání obchodní zájmy než zájmy občanů. A takže tady přidává TTIP další vrstvu k těmto lazaním, protože ještě dříve, než se přijde s koncepcí další nějaké zákonné úpravy, tak někdo v komisi musí říct, toto budeme regulovat a nejprve bude konzultovat v rámci transatlantického dialogu nějaký poradní orgán. A tam musí zohlednit vstupy těch účastníků, ještě než předloží jakýkoliv takový návrh parlamentu. Tak musí vyhotovit studie dopadů, což jsou analýzy výnosů a nákladů jakéhokoliv nového nařízení. Já jsem byl v USA před několika týdny, jednali jsme tam o TTIP s velice různými lidmi a jeden z nich mi vysvětlil, toto už my máme v USA v našem systému nařízení, že musí být prováděny analýzy výnosů a nákladů. Když se rozhodnete například ochránit les nebo zdraví lidí nějakým zákonem proti kouření, tak musíte postoupit veřejný proces a tedy analýzu výnosů a nákladů. Ale prostě komunity nemají na to žádné peníze, takže že vezmou za vděk vším, co jim předloží jakákoliv společnost. A tam je obrovská kapacita, velké peníze, které se budou věnovat na ty náklady. Samozřejmě případovou studii ty náklady zpracuje Philip Morris a předloží to vládě. Ale peníze na ty přínosy už k dispozici nejsou. A pokud ano, tak je potom obtížnější přesně spočítat, jaké budou hospodářské přínosy ochrany lidského zdraví nebo ochrany lesa. Je to možné, ale je to těžší. Takže většinou ty nové zákony, které se dostanou do kongresu, do parlamentu, spolu s tou analýzou výnosů a nákladů obsahují pouze ty náklady. A to není demokratická debata, to není krok správným směrem. Ono to ničemu nezabraňuje, ale zpomaluje to a oslabuje demokratický proces. Takže tohle to všechno, co tady vidíte, to je zveřejněno Evropskou komisí, je to jejich stanovisko k usnesení ke spolupráci a každá strana jednou ročně projedná na ústřední úrovni plán regulací a musí dát přiměřenou možnost právnické osobě nebo jiné osobě dají možnost učinit vstupy a 92% jednání, které komise měla, byla jednání se zástupci průmyslu a nikoli s neziskovkami, to bylo těch 10% s neziskovkami a dalšími organizacemi. Není to tedy zrovna vyvážené. A nyní už se chýlím k závěru. Možná jenom velice rychle, ono je důležité zdůraznit, že malé a střední podniky jsou využívány jako rukojmí, jako alibi. Komise nám stále tvrdí, menší podniky z toho budou mít také prospěch a budou hlavním aktérem, který bude mít prospěch z TTIP, ale 13% těch menších a středních podniků exportuje mimo Evropu a některé ty asociace říkají, my to nechceme, přestaňte nás brát za rukojmí, my na tom nic nezískáme, my na tom hodně ztratíme.
a v zásadě to ani nechceme. My jsme o to nikoho nežádali. A já jsem slíbil čísla. Tady je, vidíte, průměrná velikost v zemědělského podniku je 170 hektarů v USA a 12,5 hektarů v Evropské unii. Takže to jsou velké rozdíly a jsou to tedy naprosto odlišné zemědělské trhy. A když tady dopustíte volnou soutěž, tak kdo asi zvítězí? A také Evropská unie bude přijímat více zemědělských produktů z USA a co tím získáme. Když se podíváte na smlouvu s Kanadou, tak Kanada je hrdá, veřejně uvádí s hrdostí, že chce mít právo vyvážet ročně 50 tisíc tun hovězího a 70 tisíc tun vepřového na evropské trhy. No ale kdo vlastně jim dá ty svoje podíly na trhu? Lidé nezačnou jíst více, budou jíst stále stejně. No, možná, že tady dojde k nějaké demografické explozi, ale nějací evropští farmáři na to doplatí a na to už se nikdo nedívá, nikdo to nebere vážně. Co je také důležité, je TTIP nová akta. Víte, že akta byla obchodní dohoda, která měla být proti padělání, ale čeho se vlastně týkalo, bylo, že vlastně byla hrozbou pro různé druhy digitálních práv a pro ochranu dat na internetu. Ne všechny body z ACTA jsou v TTIP, ale některé tam jsou, nebo by mohly být. Jeden, dva příklady. Spojené státy se snaží využít poskytovatele internetových služeb, aby sledovali spotřebitele a aby vlastně nějak chránili autorská práva, čili to by se mohlo také stát obsahem TTIP, je potřeba se na to podívat. Dále je tady jasný záměr z americké strany snížit úroveň ochrany dat a v rámci těch pravidel, tak aby společnosti a vlády měly přístup k osobním údajům. Čili to jsou velmi konkrétní problémy, se kterými se můžeme setkat v oblasti digitálních práv. Většina tady toho byla v ACTA, která byla zastavena v roce 2012. Tady se to stalo v České republice, Německu, Polsku. Vy jste vlastně zabránili tady tomu v roce 2012, čili je potřeba nedovolit, aby se to stalo znovu. A teď bych přišel k závěru. Toto jsou všechny naše minimální požadavky. Vlastně jsou to věci, jsou to aspekty, kvůli nimž je TTIP pro nás nepřijatelná, čili my chceme změnu v mandátu pro to vyjednávání TTIP, na základě čehož by ta dohoda mohla vypadat zcela jinak než dnes. Chceme větší transparentnost a vážnou debatu založenou na vážné analýze. Chceme zablokovat dohodu s Kanadou. A hlavní vlastně sdělení je, že už jsme dříve dokázali vyhrát v roce 98, kde byla mnohostranná dohoda o investicích, což byla vlastně taková arbitrážní doložka pro celý svět. To se podařilo zastavit v roce 98, hlavně z Francie. Tam byl socialistický ministerský předseda. Možná by měl inspirovat toho současného. ACTA byla poražena v roce 2012, čili to jsme vyhráli i s vámi, takže hlavní otázka asi není, jestli vyhrajeme nebo ne, ale ta, co se bude dít dál a co využijeme, jak se budeme mobilizovat na evropské úrovni v rámci toho boje. Takže to je ode mne všechno. Děkuji.